poznáme ten. To hlavně ani nesrovněš, no. Jako to máme právě tady v tom stejkáno marketu. No, a to je vlastně. Dvě minuty to go. Co nás bohužel potkává, jsou katastrofy docela přízemní, protože když jsem hovořil s celou řadou e-bicyklistů, kteří se měli buď v nulté etapě, nebo dokonce v mým z první etapě, tak někteří tady ani nejsou, protože se jim to nepodařilo se sem dopravit. A ti, kteří přijeli, tak přijeli buď pochroumáni sami, anebo pochroumáni jiní bicykly. Takže ten začátek nevypadá hrovna teda tak moc příznivě. Ale možná, že když si vybereme ty nepříjemnosti na začátku, takže potom ten konec bude otevřený. Takže, jak jsme si už přečetli itineráři, který jsme v podstatě složitě vyhodili s týmem lidí, který byl tam jmenovaný, tak zítra nás čeká etapa první, která v podstatě takový hlavní bodem, bude snídaně v trávě, takže on nám řekne, jak to zajišťuje a tak dále, protože jsme tam dneska přijeli a důlno voněl bábovkama, štrudlama, poláčem. To není problém. Jsme pochopili, že to teda bude velká akce. A teď jsme byli zapojeni do práce a připravujeme se přesunout z hajku na pátém kilometru. V podstatě, aby na vás zbyl. Z centra města se podle tramvajových kolejí. To je důležitá informace. Takže když budete sledovat, tak těsně předkonečně. Porodina Lichov. Je to směrem ještě, je to pořád... Jede se na ještě. Tam je smyčka Dolní a Horní a Lichov. Horní. Prosím? Horní. Horní a Lichov. Jde se dát. Ale to má vyklidně nějaký smyčka. Ale jenom dvě kola, takže bychom se tam všichni po 10 minutách jezdit. Tak to by trvalo celý den, takže... Ilona všema prostředkama. Jo. Poletek, že? Poletek. Ani na sladký jsme nespěli šlát. A to neuletí.
vyzkouším jenom ten vršera. Jo, jo. To ještě pro Rajnu. Jeden z důvodů, proč jsme sem přijeli, a vlastně ten hlavní, je, že jsme chtěli uctít ještě jednou památku Karla Otakara. A to z toho důvodu, že tady v tomto místě tady celý život bydlel. Ten jeho osud je přirozeně tragický, ale na druhé straně všichni z vás, kdo jste jeli ročník 2013, tak si vzpomenete, byla horka, byly to dlouhé etapy a Karel jel statečně, měl po první operaci a zvládl to až do cíle. Takže to, že jsme dneska vyšlapali vlastně to místo, které ho měl velice rád, že jsme tady pod Ještědem, tak to si myslím, že je trochu symbolické. Každý musel dokonce vynaložit na začátku první etapy značné úsilí, aby ten krpál vyjel. A tak si myslím, že ta vzpomínka na něj je sice smutná, ale trvá a my všichni, kteří můžeme jezdit dál, takže budeme taky trochu jezdit jako za Karla. Odjel! Ne. Elois, Elois, holo lady! No tak to vlastně místní astronomické kruhy, který vede vlastně kolega Kavka, profesor na místním gymnáziu pro středoškoláky. Bohužel to dospělo do takového stavu, že asi před 5 lety už jsem zakázal i přístup, protože stav toho objektu byl zálej v podstatě na demolici. Bylo to životu nebezpečný sem chodit, opadávali tady objekty ze stropů, zatejkalo sem a tak podobně. Tak jsme se do toho pak nějak teda vložili my, protože město vymyslelo projekt s německým partnerem na vlastně celkovou rekonstrukci s investicí asi 17 milionů z Evropské unie, který bohužel nedopad. A následně teda dál nevědělo si rady, co s tím, tak jsme přišli s nabídkou vlastně, že si to provajmeme na nějakou symbolickou částku a pokusíme se to uvíct do nějakého provozu schopného stavu, takže vlastně po nějakém roce prací to tady teďka vidíte v takovém stavu, kdy jsme tady vlastně strávili stovky brigádnických hodin. Místní nadšenci jako tenkrát, když to stavěli v akci Z, tak vlastně něco podobného jsme tady o sobotách, o nedělích. Vlastně to dali hromady od oplocení přes novou střechu, že aby se nezatýkala oprava, oplechování kopule, vnitřní vlastně otlučení omítek, že nový štuky, výmalby a tak dále a tak dále. Takže v podstatě se objekt se skládá z takovýhle malinký přednáškový místnosti, kam se vejde asi zhruba 30 dětí, když nám se chodí školní třídy. A tady je bývalá fotokomora, kterou používáme teď jako kuchyňku, dva malinký skládky vlastně odkopují a tamhle těmi dveřmi vás poprosím, když tak potom po schodech na hodinu na terasu a do kopule. Je tady vlastně pilíř, který, když se dobře podíváte, tak je z odpadních kamenilových trubek vylitých betonem, takže i tenkrát používali, co jim přišlo pod ruku a kde zbylo. Montáž paralaktická, klasická, německá, taky původní, výrobek vlastně místních vyrobářů v těch 60. letech. Nese dva refraktory, tady ten horní je původní, vyrobený tady v optických dílnách. Je to 160 mm refraktor ohnízku 2,60 m, v současné době objektiv na retuši tady v obteku Jonosky. Pod tím tady používáme zapůjčený vlastně Českou astronomickou společností refraktor firmě Steinmecker švýcarský, je to klasické 6-palec 1550 na 2250. Máme tady přes Herschel hranou sluníčko, na kterým je drobná skorinka, ostření, vidíte tady. Bohužel ten sink je velice špatný dneska. Nahoře v chromosferickém malým buntu tam jsou vidět drobný protuberance na spodní části vlastně toho disku slunečního. To se tadyhle si přeostřete. Je to prostě.
Nad Jabloncem, tadyhle vlastně nad střechou, tam je vidět ta kopanina s rozhlednou, tamhle mezi štíty těch domů je vidět zámek Hrubý Rohozec, ta bílá stavba s tou věžičkou, věštět, dominanta jasná. Hrubý Rohozec je kde? Tady ten bílý zámek. Jo. No, mezi dále, těma barákama. Mezi těmi domy. A dále vlastně po horizontu je Rosko, bývalý ruským vojenským prostoru. Dále ta Bouhrbá hora je bez děs, tam má chodit jezerem. Trošku z kopule je vidět i říp, ale tam bohužel je strom. Když se obejde kopule, tak tam je vidět nádherně Valštejn a trosky zase směrem do České. Tamhle ta hora, to nevíte asi, co je. Tamhle ta hora, to je Ralsko, už jsem to jmenoval. To bude ten bývalý prostor naší bývalý spojení. Naší bratrské armády. No paráda. Jinak tamhle Binar velký, tak můžete pokoukat po tom okolí tady Binarem. Nějaký vylepšený Binar. Je vylepšený, trošku Japonci se na tom podíleli a trošku to vylepšili. Standardně takhle si nastavíte roztač očí a ostří se každý okulář zvlášť. Poznáte většinu podle tohoto. To je dělky vidět, to je velmi dobré, jak jedíme po kopcov. Dělky se vidíme, že kde jsme. Tak bychom urobili tu společnou fotografii. Potom se můžeme porozprávat. Já bych chtěl upozornit na základní princip, že ten, kdo nevidí přes hlavu toho princip. Už se to dokonalo. Co? Myslel jsem to přihnul jako to ušičení. Chtěl přihnout. Ale to už bylo načaté. Souputnicím, protože mám tady, že tam bylo těch žen po vícero, za to, co nám připravili na snídaní. Došlo k situaci, která je opravdu pro evidentovací velice smutná, protože poprvé jsme nebyli schopni v tomto ročníku vyplnit místo, které je určené pojíždou. Měla zbytky a vešli velké zbytky. A jak už si to vyplňujeme? Ale je to problém. Ne, to je problém. Ale spadneme. Ale se tím o tom, že teda prostě je to, když říká ta lidka, že nejsme tak schopni plnit jako dříve, takže to připadá. Svatý Petr se dneska zachoval naprosto skvěle, jenom nám připravil jako takovou pochutnávku, jak může být také na ještěru chladno. Ale pak si to rozmyslel a pak nám poskytl počasí, které myslím tak hned zase mít nebudeme, takže svatému Petru. Pak se dneska k nám přidali někteří významní bicyklisté, například Země Kolár a ještě, kde máme tam? Ne, ne, ne. Já myslím, jestli někdo ještě nový. No. Prostě perfektně zorganizována, za to vděčíme našemu internetu, kde je to potřebně tady spolu dvojené. A myslím, že k tomu nemáme, nebo máte nějaké připomínky k dnešní trase? Ne. Docela pohodlně ty návštěvy těch hlavních hvězdáren, jak ta turnovská, tak ta děčínská má svůj význam. Ta turnovská tam vlastně už běží řadu let
a má vlastně to zázemí, které tady začalo v té laboratoři optiky, takže to byla zásluha toho zesnulého pana doktora Šolce. Ale tady, co mě velice potěšilo, tady ta jičínská hvězdárna, že ta je na přestupu, protože konečně se jim podařilo získat dotaci a když to dobře dopadne, tak do začátku příštího roku by měla být plně funkční s novou aparaturou a s dobrým zázemím, které bude trvat. Takže jsem slíbil, že kdyby teda se to podařilo, takže přijedu na to zájem o toho. A když bych teda přidal si někdo slovo, Matyáše Brauna, protože pojedeme kolem Fuchsu, kde je mistrovské dílo Matyáše Brauna. A tedy v Jičíně jste si určitě všimli v zámku na náměstí, zase spojený s Valštejnem, za obrcem z Valštejna. A zítra teda bychom vyjeli odsáď z náměstí ke Kruhovému objezdu na začátku Libosadu, což je čtyř řadí lip. Já jsem tak se zachvíli. Já dávám, ale už jsme nepotřili. Jenom zpívejte. Ukázku jenom, takovou krátkou. Tak by 3 sekundy. Začali jsme, tak to je taková na rozespívání. Keď jsme precházali Zuher do Moravy, haléky nám vzali, haléky nám vzali, a nás porubali. Asi 10krát. A z toho 5krát v jedné etapě. Jo, to jsem. To jsem byl takový toho stavu, že jsem nepoznal ani, že stojíme vedle prostitutky na silnici večer. To si je prostě nevšiml. Máme vedou značky. Dobře. A čemu říkáte levé, a čemu teď jsme na levém břehu. Řeka teče na sever, takže... Polsko, pořád to bude asfaltka a pořád... Na kruháči doleva a po 50 metrech je most a jedete souběžně. Pořád pojedete s řekou.
Uvidíte tam v jednom místě muflony za plotem a v druhém místě pštrosa. Já tam jezdím s kočárem s vnoučkem, pomaličku, krása, až do Písečiny, hezká projížďka. Tak, hezká projížďka. Takže, mějte se hezký šťastnou cestou. Bylo to tady pěkný. Dobře dojďte. Takže na kůň. Jedem. Já jsem se včera cítil, jako bych pil asi 200 kiláků. Já si chci taky koupit něco na pití. Hele, tak to jedem. Motorka. Naschle. Se odehrála tragédie, kdy nacistické bojůvky vnikly na československé území, tuším, že to bylo v roce 1937. Tadyhle byla budova finanční stráže a zákeřně ty finanční strážníky zavraždili. Takže je tady pamětní deska a podíváme se, tady myslím, že tady je i nějaká ozdoba. Takhle byla ta budova a myslím, že bylo 7 mám, nevím, ty. Teda, když už jsme u toho, tak jak přijedeme k nám do té mé vesnice, kde jsem se narodil, tak my jsme tam byli vlastně jediná česká rodina, táta byl vlastně celník, což to byla podobná služba jako finanční stráž, tak po tátovi střelili už v roce 37.
nevím, jestli je zvonek zvoní, já nic neslyším. Jsme teď několik desítek metrů doslova jenom za hranicemi České republiky v Polsku a je to místo, které se teď jmenuje Dziewiątlice, což je soudobý název, ale když jsem se tady narodil, a to je moje rodné místo, tak se to jmenovalo německy Heinersdorf a česky se to jmenovalo Pruský Jindřichov. A to místo je zvláštní tím, že už z něho téměř nic nezbylo. Vlastně jediné z té doby, co si pamatuju podle fotografie, je tamhle ta věž, která sloužila pro lokomotivy, protože to bylo napájení vody pro jejich parní kotle. Tadyhle, jak je tahle ta cesta, která ještě tady trošku je vidět, taková ta polní cesta, tak tady vedly koleje. A tadyhle u toho nástupiště byla rampa, kde se clily vagony, které jezdily z Německa do Československa obráceně. A protože za rakouské monarchie tady bylo společné nádraží pro clení zboží mezi monarchií a Německem, nebo spíše Pruskem, tak to zůstalo tak i po rozpadu monarchie. A jedna půlka toho nádraží patřila Prusku a druhá patřila monarchii, tak ta monarchistická část se stala československou a táta tady byl přednostou Československého celního úřadu. Takže tady se cílilo zboží, vagony, které jezdily oběma směry, tak společně ten německý celník a ten československý celník k tomu šli, odpečetili, prohlédli celní deklarace, zda jsou v pořádku a potom to zase společně zapečetili a pak už ty vlaky jeli přes hranici, tady vedla trať, která vedla do Československa, tak už šli bez druhé zastávky, prostě přímo dál. No a tak jsem se tady narodil, ovšem ne v dobré době, protože to bylo v roce 1936, to už byl v Německu Hitler. Ta situace politická mezi Německem a Československem byla napjatá. Hitler měl velice útočné řeči, jak známo. A to vedlo k tomu, že i tady ti lidé, kteří žili tady v té obci, to byli samozřejmě sami Němci, my jsme byli vlastně jediná česká rodina, tak byli tím jako napružení a táta chodil ještě navíc v uniformě, takže to neměl úplně jednoduché. A podle vyprávění rodičů vím, že teda to dopadlo nakonec tak, že v roce 1937 v květnu musel táta ten náš úřad opustit, zapečetil ho a v podstatě jsme utekli z toho místa, protože tady už teda nám opravdu, nebo teda mým rodičům šlo o život. No a tak jsme se dostali do Opavy k příbuzným a tím pádem vlastně já si z tohoto místa nepamatuji vůbec nic, jedině mám obrázky, vyprávění rodičů a to je tak asi všechno. Tady to máme. A teď vyhodí. Teď si myslím, že vyhodí flacky. Nebo šráky. No tak. Jo, jo, to je dobře. Za chvíli přijedeme domů. Cyklisté. Promočte. Jo.
pojedeme domů do Hlubočka. Je tu poptávka i cena jíst, takže na volně jak dojídelně to bylo dobré. Volně náměstí, no. Náměstí, takže půjdeme tam. Pak my jsme jeli teda jako k tomu východnímu nádraží po Březinovce nahoru. Oni by tam snívali teda něco na tom rohu, že jo, a já jim ukážu, kde jsem bydlel a ukážu jim teda Mariánu. A ukážu jim ten kopec, kde si se tam nejde. A to už jim neukážu, protože já musím ještě jít na hřbitov, takže já potom já vás opustím, zajdu si na hřbitov a potom se připojím, teď mě to vysvětlí, že se mám vrátit na Hradeckou, do Hradecké a tam je nějaká šikma, to připojíte na tu. Na Raduň, no, přes Kilešovice, na Raduň a u kostela najedeš nad zámkem, na tu cyklotrasu. Nad zámkem který? Raduňským. Raduňským. Tam si všimni dole. Ta cyklotrasa jde doleva nebo doprava? Tady doprava, do lesa. Krásná, tam je krásná cesta taková. Je. A ta vede asi 6 km přes les, po kvalitně asfaltované trase. Ne, z Raduně jakoby na Hlubočec, ale lesama, po 6 kilometrech přijedeš na Téčko, hlavní silnice, doprava Jakubčovice to ne, ale doleva Hlubočec. Jo? Takže prostě doma až do Raduně se jede po silnici, jo? Do Raduně po silnici a u Raduně najedeš, no je to tam, u kostela musíš najet, do kopce a tam si všimni pod schodama u kostela je velký kámen zakopaný, který jsem vlastně zakopával. Je tam ani dvojazyčná deska, bronzová, která je tam na paměti pilotů, co jsme byli v tom lese. My jsme byli u toho Američana, ale neviděli jsme tu desku, tak já jsem s profesorem Jařadem, který tady byl jako senátor, tak jsme to dávali dohromady a z účastí amerického velvyslance se to tam za účastí scoutu samozřejmě, se to tam odkryvalo, takže to kdybys to neminul, ale tam je dost prudký výjezd k tomu kostelu, takže tam možná třeba si stoupíš, tak bys to po levé straně pod schodama neměl. A nad kostelem projdeš takový úsek poměrně špatný, Šutry Šotolina, po pravé straně máš zámek, pak jsou tam nějaké ty hospodářské budovy a kolem nich projdeš, tak to bude možná lepší projet a vyjedeš jakoby na vršek a doprava se dá, a tam začíná ta cyklotrasa a vyjedeš do lesa. No a potom teda v Hlubočce mám jít tam. V Hlubočce na křižovatce se dáš doprava dolů. Kolem obecního úřadu kaple, tam už to se tak najdeš. No a to ostatně tam už budeme plenit. Při první je pan minister a Hilary, tak já jsem říkal schovej, protože to vyplení všechno, tak tam musí dát po částech, jinak se nás zbytek nedostane. Ty už jsou v Cili? No nejsou, ale tak už tam prý. Už vyjeli. Jak je znám, tak tam budou za... To jasně. Vyplení všechno zpřed Cili. Jo. No a tam pobudeme a potom se dáme do té Pusté Polomy a tam od 6 už je možné si brát večeře, tak aby si na 8 stihnul. Tak jdeme na ten volňák. Ano. Kam se jde, děti, prosím. To je pravda. Do jídelny, na volní návěc. Ano, ale tady ještě se podívejte o ta halečka. To byl slavný trenér, ale taky běžec, on běhal 400 metrů. Takže já jsem ho velice obdivoval. Tady to víš kousek dál. To je tak asi půl kilometru. Ani ne, je Sokolský stadion. Ten byl úplně otevřený. Takže já jsem přišel ze školy, když jsem teda náhodou se nebavil tady s tím kamarádem, hodil jsem kabelu do kouta a běžel jsem na ten stadion a tam jsem trénoval. Jste diskutovali o astronomii, tady jsme že? Tady začínali naše diskuse o astronomii, tady jsme probrali celou astronomii. A on bydlel taky někde poblíž? On bydlel tam, on šel, musel jít dolů, jo? My jsme šli takhle, školu jsme měli tam asi kilometr nebo kilometr a půl daleko. Takhle jsme šli spolu ze školy. Jo, takže tady na tom rohu jste se jako by měli rozejít, tak tady jste vykládali. A ty maminky už potom věděli, že tady jsme na tom rohu, takže oni nás tady chodili vyzvednout, aby tam šli večer. A tam ta ulice směřuje k západnímu nádraží, kde otec pracoval. Jo, můj táta teda tady obnovoval celní úřad v Opavě. Takže on byl na západním nádraží. Na západním nádraží byl celní budova, která se jmenuje Sový hrádek, jmenovala se teď už v roce 1945 a zřejmě dávno předtím před válkou.
A to z toho důvodu je, že tady jsou ty tři sovy, to je myslím vidět docela dobře, jsou tam ty vlisy. A potom nahoře trošku vykukuje, ale dá se na něj podívat z větší dálky, tam je skutečně hrádek, že? Což je teda neobvyklé, aby nějaká vila měla na střeše hrad. No a my jsme tady normálně v tom suterénu jsme měli po roce 1945, ono to patřilo patrně městu tehdy, protože ty majitelé asi zmizeli, že jo, nějak. Tak jsme tady měli skautskou klubovnu, takže tady já jsem chodil na skautské schůzky. Jsi skládal slib? Slib jsem skládal v Ostravě. A v Ostravě to bylo taky romantické, protože to bylo v roce 1946 a bylo to na tom náměstí Prokšově před jednou radnicí. Skauti z celého Slezska, kompletně v tom náměstí bylo plný skautů a přijel prezident Beneš. A prezident Beneš byl protektorem Junáka, se tomu říká protektor. Takže jsme skládali do jeho rukou, jsme skládali ten slib a to bylo poslední, protože to už bylo po těch komunistických volbách, teda o těch prvních volbách, kde vyhráli komunisti v roce 1946, takže už bylo zle, to bylo jasný, že je zle. A takže to byla taková ještě manifestace takové, jako té touhy, že teda ten Beneš tu svobodu zachrání. Nezachrání. Nezachrání. No, kdy? Já jsem určoval. To má Andrea na sebe, tam má na sebe. Ale dobře, no, ale přesto to bylo už po třetí. A celou tu dobu se na ně nadával. Ano, pojď. A přesto po třetí ještě je dostal. Já jsem celý soudek, jaký to stačí. Tohle došla. Já jsem pívko. Já jsem měl jednu a půl. Pan kameraman neslyší, toto nenatáčí. Když já nabádám cyklisty, aby si dali pivo, tak to nemůže. To nemůže, to tam nemůže zařadit. Já? Jo, výborný. Katko, ty si to pamatuješ z té školy? Dneska, 31. července 2015, jsme ukončili, nebo dokončujeme v sousední Tlusté Polomy předposlední etapu 32. ročníku e-bicyklu. Nacházíme se v obci Hlubočec, na statku, který jsme si nazvali Šťastná planeta, je to rodinný statek, kde se věnujeme chovu krav bez tržní produkce mléka, tak se to odborně jmenuje. Čili chováme krávy, aniž bychom je dojili, masné krávy. No, je to statek, který má historii psanou podle farní matriky od roku 1770. No a já jsem ji zdědil v roku 1984 po svém dědečkovi, nebo jak jsme byli od mala zvyklí ho oslovovat staříčku, že u nás ve Slezsku. No a po listopadu mě nepřišlo nic smysluplnějšího, než se ucházet o takzvané vystoupení z družstva a vzít si všechno zpátky a začít pokoušet se, začít hospodařit, poněvadž já nejsem zemědělec ani prací, zkušenostma ani vzděláním, ale tak tím, že tady člověk prožije celý svůj dosavadní život, tak už se vlastně z takového polovičního zemědělce, říkám záměrně, zemědělce může považovat nikoli v sedláka, protože sedláků je tu strašně moc málo a sedlák je, to je osobnost, že sedlák to je člověk, který není jen zemědělec, ale to je taková univerzální osobnost na všechno. Takže tolik představení, kde se nacházíme, sedím tady na Pražci a je krásný podvečer, 6 hodin asi, takže vypadá to, že bude dneska opravdu velice romantický večer, noc plná hvězd. Děkuju. Jaký máte vztah k e-bicyklu? No, já mám, stejně jako každý, kdo ho jezdí, vztah velice kladný, protože neumím si představit člověka e-bicyklistu, který by k e-bicyklu neměl kladný vztah. Já jsem se s doktorem Grigarem poznal přirozeně po návratu ze své tříleté cesty kolem světa. Seznámili jsme se na půdě Českého rozhlasu, kdy on se vracel z nahrávacího nebo z vysílacího studia a já do něj vstupoval. Tam je kratinka pauza, prodleva. Já jsem si nikdy nemyslel, že
budu oslovovat až takto významné osobnosti, poněvadž já jsem samozřejmě o jeho osobě, říká se maličkosti, že jo, o jeho maličkosti, ale o jeho velikosti jsem věděl, protože jsem se zatajeným dechem poslouchal pořady Okna vesmíru do Kořán. No a najednou mě tenhle ten člověk oslovil, zda bych nechtěl jet e-bicykl. Tak to jsem moc nevěděl, o co se jedná, ale protože tam to slovo cykl, bicykl, že jo, to tam znělo, tak jsem si říkal, jo, tak to mám natrénováno, takže jsem se nebál, jakože nějaké konkurence, bych si udělal ostudu, tak jsem řekl, jo, tak to se mi líbilo, co se týká bicyklu, kola, ježdění, poznávání přírody, přírodních, kulturních pamětihodností, určitě rád. No, takže jsem na tu nabídku přistoupil, velice rád se mi akceptoval a jsem nesmírně šťastný, že to mé rozhodnutí bylo správné, protože od té doby jsem s e-bicyklem už absolvoval mnohý ročník. Nejsem otec zakladatel, nejsem ani ten pamětník z těch ročníků počátečních. Jezdím nějak možná něco přes 10 let a jsem za to velice rád, poněvadž si člověk rozšíří obzor, pozná nové přátele. Velice se mi líbí termín, kdy se e-bicykl jezdí. Já s ohledem na práci na statku nemohu červenec. Mohu konec července, začátek srpna a srpen ještě dále. Ale poněvadž se e-bicykl jezdí, jak se jezdí, to znamená, kdy je úplněk, kdy jsou jaksi hvězdárny vyřazeny z provozu, tak to já už mám seno navezeno, takže se mohu vydat. No a tak se mi to ukazuje, že to je naprosto jedinečná záležitost. Já nejsem ani amatérský astronom, já jsem takový poučený laik, poučený teď za tu dobu, co se s touto skupinou zúčastňuji nejen bicyklu, ale taky podzimního reje, taktéž zimního ski. No, takže co nenáčtu, nebo náčtu a není mi jasné, tak se zeptám, no a tam jsou mnozí lidé profíci fundovaní, takže ti mi vysvětlí, oč kráčí a velmi, velmi taktně a velmi, velmi jaksi eticky mi mezi řádky sdělí, jak moc jsem ve fyzice nedával pozor. Jaký teďka vidíte rozdíl mezi prvním ročníkem a tímhle ročníkem? No, rozdíl je obrovský. V prvním ročníku jsme plánovali cestu od hvězdárny ke hvězdárně. Polovička z nás jela na obyčejných kolech, jako je třeba moje Ukrajina. Bez přijazovaček, bez všelijakých vymyšleností moderních. Měli jsme založenou takzvanou pěší sekci, kde bylo asi 12 lidí. No, sesedalo se, když se sedl první. A do kopce jsme šli a povídali si. To dneska nepřichází v úvahu, dneska má každý 20 převodů a šlape kopec ne kopec. To je krásný. A druhý rozdíl je ten, že jsme všichni nocovali na hvězdárnách. Vždycky od jedné hvězdárny ke druhé byl zákon e-bicyklu, že na hvězdárnu přijíždí e-bicyklista umytý, najedený a v dobré náladě. Dneska každý schání nějaké místo na ubytování, snaží se, aby urval co možná nejdřív nějaké sousto. Večer nebo snídaně jsou dokonce zajištěné, všechno společné. No takže to jsou velký rozdíly. Předtím jsme se stravovali každý sám, tak jak prostě chtěl a kde co stihl. Ale zajímavý je, že jsme se skutečně sjížděli na určitých místech a tam jsme třeba společně šli. Vzpomínám například na Stolovou horu na Vladař, když jsme jeli z první etapu z Karlových Varů do Rokyca. Tak to je nádherný. No ale zase na druhou stranu je to určitá asi i trochu pozitivní daň za to, že už jedete 32. ročník. Myslíte, v čem pozitivní daň?
No, v tom, že teda to prochází tím vývojem, že postupně se ty služby zlepšují a jsou snídaně a jsou ubytování. Nevím, jestli je to lepší, ale naprosté většině tohle to vyhovuje, proto to tak je. Rozumím. Jak znáte doktora Grigera? Já ho znám právě od prvního e-bicyklu, protože jsem chtěl v Hradci na hvězdárně jít na nějakou přednášku s doktorem Grigerem. A Pepa Bartoška, taky je bicyklista, který bohužel už je na nebičku, říkal, že se plánuje nějaká akce, Jan Holan, Petr Harmanec a Jiří Grigar, a že je to na jaksi popud Jardy Soumara, který se stal duchovním otcem e-bicyklu a jezdil s námi asi prvních 10 e-bicyklů. V podstatě potom se to začalo drolit a ten e-bicykl měl různé větve a procházel určitými krizemi. Takže od prvního e-bicyklu znám Juru Grigera a projevoval se od prvního e-bicyklu jako rozený představitel a vůdce a hlavně byl využíván, protože v té době běžel v televizi pořad Okna vesmíru do Kořán, tak byl využíván k tomu, že když se řeklo jeho jméno, tak nás mile rádi na každé hvězdárně uvítali a přijali. Jura tam musel být pochopitelně o hodinu dřív, aby se stihnul umýt a připravit na přednášku, případně něco pojíst. To je krásný. Tak Petře, máme to 5 minut. Tamhle nahoru má je špatřko. A to je můj dům. Zde, ahoj. A jak to teda bylo s tou vidlicí? No, s tou vidlicí to bylo tak, že nám vrzalo kolo. Tak já jsem pořád dotahoval dráty, už třikrát za sebou jsem dotahoval dráty a říkal jsem si, že to je hrůza, jak to pořád povoluje ty dráty. A nakonec, když jsme dojeli do Vrbna večer, tak jsme zjistili, že máme prasklou vidlici dole u těch návarků na obou stranách. No a tak jsme začali schánět vidlici a protože se už nedá vůbec nikde se na stará favoritářská vidlice, jsou tam dva kolaři, ani jeden to neměl. Tak nám jeden poradil, že v Bruntále tu vidlici někdo má. No ale mezi tím se objevil pán, teď si nespomínu, jak se jmenoval, ale je to fyzikář. A šel kolem s kolem, jel do hor horolezčit a dal se s náma do řeči a zjistil, že scháníme vidlici a tak nám poradil nejprve pana mlináře, který kola staví, jenomže on staví dvojkola, že jo, to je taková kosmická technologie, to naše archaické vyloženě, jo, to je takový pradědeček, ale on teda staví opravdu tak, jako si na to díval a říkal, že má šikovného člověka, který svařuje a že se na to podívá, jestli to jde svařit, protože kdyby on řekl, že jo a svařil to, tak by to asi bylo dobrý, jo. No ale nakonec to dopadlo tak, že ten pan mlinář nám ještě poradil pana... Ne, to byl pan Mrázek, pan Mrázek dělá ty kola, ty dvojkola. A poradil nám pana mlináře, což je trenér závodníků ve Vrbně, a že ten nějaké staré kolo bude mít a když jsme za ním přijeli, už měl nachystaný rám, že si z něho tu vidlici můžeme odmontovat, jenomže tady ten představec, tak ten měl nízký, jo, nebo ne představec, tady tu, nevím, jak se tomu říká, tak to bylo nižší, taky favorit, ale on si vyrábí různý druhy. No a potom šel do stodoly, vytáhl ještě jedno kolo a z něho to pasovalo. Tak máme kolo od člověka, který trénoval mistry republiky a tak a byl velice laskavý a hodný na nás. No a tak
by zasloužil pochvalu před nastoupenou jednotkou a rozvinutou zástavou. Ty mu poděkujte ještě do kamery. Takže tímto velice děkujeme. Tady před rozvinutou zástavou. Nebo se klidně ptejte během toho povídání. Já předpokládám, že nebude tady moc času ukazovat vám oblohu dneska večer a podobně, spíše jenom to budou otázky. A jestli o to stojíte, tak i otázky z několika malinko pořadů, jestli chcete, třeba pětiminutové. Jo? Tak to zásadní, co tady předvádíme na začátku každého pořadu, je co nejdokonalejší tma. Protože zvláště tady v Ostravě tma, jakou bychom si představovali, tady tak úplně není, takže já tady budu pomalinku zhasínat, ale předtím ještě rozsvítím optické planetárium, tedy za chvíličku uvidíte hvězdy. Tak, už jsou tady. Co se týče tady těch projekčních zařízení, tak ty se nám celkem podařilo v rámci výběrových řízení uhlídat, tady jsme s tím spokojeni. Trošku horší je to s exponáty, podívejte se do expozic, bohužel tam vyhrála firma, která dala nejnižší nabídku, takže exponáty vyráběla firma, která nedělala nikdy předtím exponáty a pořád se nám kazí, takže i v současné době uvidíte, že jsou zkažená spektra, skřípek, gyroskop, neoživíte asi klíčovou stěnu, ani daleko se nepoved, ale spousta těch exponátů je hezkých a my jsme vlastně teď dávali žádost o další peníze z Evropské unie. Doufáme, že to vyjde, jestli ano, tak na podzim budeme mít další 3 nové pořady, 3D pořad do kinosálu, Darwina a exponáty jako humanoidního robota. Budeme mít konečně pohon Foucaultovu kivadlu, i malý interaktivní model kivadla, software ke gravitačnímu skoku, gravitační studnu a tak dále. Takže klidně můžete mít dotazy, kdo chcete tu i zůstaňte, ale když půjdete do expozic, můžete teď oběma vchody. Tady tím levým chodem, když půjdete tou částí k optice a já tam otevřu západní kopuli. V západní kopuli je celestron 14-palcový, ve východní. Že rovnoměrně ten nos, jo, ty tam konce úplně ledový, když to začnou, tak už to není tak vidět, ale když to tam semká, vidíš, ta konečky studový. 34, tady děláme foťák, ale 27, vidíš, 28, 27, a když tam dáme tady ruku, tak na šipky 34.1, 34.2. No, jsou teplejší, nebo? No, no. Mě zase musíš dělat, jo? Třeba není funkční, no, ten dalekohled tam byl vždycky krásně, ale co máme někdo asi taky komentovat, no, ale no, a ty není. Takže vlastně, když vás tam ten nějaký oběd, tak se vám automaticky už to bylo nastavit.
tady v podstatě dostatek navádění objektů, když se ustaví na letohle, tak to navádění už je potom poměrně jednoduché. Co tady zloží právě Martina Velaška, je to, že s tou pokojí máme problémy. Teď se neotáčela za těmi objekty, jak vnělácky dostavil se nějaký pátek stupňů před tím. Takže otáčení kopule je střeženo vlastně s pohybem montáže. Takže v podstatě se dá... Tak jsme chtěli jako kontrolovat i na dálku. Tady je možné, samozřejmě, ale ukázal se úplně jiný problém, protože když se otevře kopule, tady vlastně nikdo není. A když kdokoliv se tady může, že by se dostal na střechu a blízko kopule. Takže tady je v podstatě stejně někdo musí být přistupný, jak přítomný. V noci tady máme ostrahu, což se osvědčilo celou věrně, že finančně nám to stojí za to. Celou noc. Z těch budě tady je recepční, ale je tady ostrahu. Ale výtečný problém, že vlastně my to můžeme na dálku odkorovat. Takže tudíž nemůžeme na dálku pozorovat. Či někdo tady musí být fyzicky odkorovat potom, protože to nám bude nebo Děkujeme za zdraví. Děkujeme za zdraví.